Ahoj, jsme kapela Check It, jsme z Benešova. Jak vidíte, máme podobné uskupení jako ABBA, až s tím rozdílem, že spolu nic nemáme. Mohl bych se představit, tohle je Romča. Ahoj, já hraju na kytaru, tohle je Luca. Já zpívám a jsem tam hraju na kytaru. Tohle je Rotě. Já hraju na basu a na housle. A tohle je Dáňa. A já hraju na bicí. No, rád bych vám řekl něco o historii naší kapely, není moc velká, ale vznikli jsme v roce 2011, kdy jsme měli v Ondřejově první koncert. Mezi naše největší úspěchy patří asi hraní na Rock for People. Obalský Big Beat to? Obalský Big Beat, Ferdinand Fest. Nebo v Retro Music Hall, kde jsme působili s dalšími kapelami. Nebo v Týnci nad Sázavou na Vyský úřadě. Teprve před půl rokem jsme začali nahrávat naše první CDčko. A ještě jsme ho nedokončili. A chtěli bychom ho dokončit na jaře tohoto roku. V Dubnu. Jelikož celý proces je velmi náročný a hodně velmi nákladný, tak bychom vás rádi touto cestou požádali o finanční podporu. Samozřejmě to neznamená, že pokud nepřispějete, CDčko nebude, ale vaše pomoc by nám mohla urychlit tak celý ten proces a spoustu věcí zjednodušit. Pokud nás podpoříte, my vám můžeme nabídnout různé propagační materiály, CDčka, trsátka, tašky, plátěný. Můžeme zahrát i u vás v obyváku. Jinak můžete shlídnout naše nové video, které jsme vydali asi před měsícem, jmenuje se Secrets. A stejně tak můžete kouknout na naše stránky www.checkitband.com psáno cize chitband. Děkujeme za každou podporu a budeme se těšit třeba na koncertě. Díky. Thanks for watching.